Tak já vás vítám na druhém jednání zastupitelstva v Hlubčicích a konstatuji, že jsme se sešli v plném počtu, nikdo nechybí, jsem tomu ráda. Zapisovatelem dnešního jednání bude Ivana Tencová, vzhledem k tomu, že jsme osvěžali tajemníka, tak se požádala na asistentku, aby dnešní jednání zapisovala. Protože na minulém zastupitelstvu nám chyběla Tereza Nehaselová, musíme dnešní jednání zahájit tím, že složí slib zastupitele, abychom uvedli všem všechny formality na pravou míru. Takže Terezu jenom upozorňuji, že musí složit slib bez výhrad, jinak její mandát zastupitele města zanikne. V tuto chvíli teda přečtu slib a po přečtení slibu požádám Terezu Nehaselovou, aby složení slibu stvrdila s konstatováním slibu. Slib podle zákona o obcích podle paragrafu 69 odstavec 2 zákona o obcích zní takto. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů, řídit se ústavou a zákony České republiky. Prosím Terezu, které, aby jste dělala tento slib. Slibuji. A předešla jsem. Konstatuji, že inženýrka Tereza Nehaselová složila slib bez výhrad. Dále bychom měli přistoupit k základním formalitám dnešního programu jednání. Nicméně vzhledem k tomu, že se objevily jisté dotazy týkající se provozu městského úřadu a chodu města v současné situaci, tak bych ráda k tomu zde něco sdělila. Takže jestli dovolíte, abych trošičku vám osvětlila, v jaké situaci se městský úřad a fungování města nyní nachází. Ustavující zastupitelstvo proběhlo 19. října a poté 20. ve čtvrtek jsme se odebrali s zastupiteli na Hlubčický občanský spolek a ODS na městský úřad, abychom převzali jakési formality a předali si agendu úřadu. Očekávali jsme, že tam setkáme s předchozím vedením, což se bohužel nestalo, a agendu v jakési, dalo by se říct, okleštěné formě nám předal pan tajemník. Pátek ráno jsem se na úřadě ještě chvilku zdržela, potom jsem musela ještě dořešit nějaké pracovní záležitosti, které jsem měla v Černošicích, takže v pátek jsme tam již nebyli. A přišli jsme v pondělí a zjistili jsme, že pan tajemník má celý následující týden dovolenou. Takže první jednání rady zastupitelstva, rady města jsme si připravovali sami a postupně jsme se vlastně potkávali s jednotlivými zaměstnancemi úřadu a seznamovali jsme se s tou agendou. Popravdě řečeno, bylo mi překvapením, že poté, co se vymění vedení města, vlastně jeden z nejvyšších představitelů města si veme dovolenou, nicméně stalo se tak. Ten týden jsme nějakým způsobem pracovali a 31. v pondělí jsem pan tajemník vrátil z dovolené a zdálo se, že bude pokračovat normálně dál. Nicméně 1. listopadu ráno nám předal svoji rezignaci na funkci. Čímž přestal jako tajemník městského úřadu fungovat a veškerá činnost, kterou měl do té doby na sobě, byla potřeba nějakým způsobem zpracovat a přerozdělit na ostatní zaměstnance nebo vedení města. Pro nás to byl překvapivý krok i z toho důvodu, že v podstatě toho 20. října jsme zjistili, že ty fámy, které šly po městě, že správa majetku dala výpověď a nefunguje, kterým jsme nevěřili, protože nám to přišlo trošku irelevantní a jako nepochopitelné, proč bychom měli takové věci dělat. Tak se potvrdili a zjistili jsme, že dva zaměstnanci správy majetku jsou ve výpovědi, kterou podali v zápětí po
po volbách, to znamená září, a výpovědní doba jen běží do konce listopadu. Takže v podstatě jsme zjistili, po té, co pan tajemník rezignoval, že nám chybí 3 lidé a zároveň k tomu vlastně plánovaně ukončila svůj pracovní poměr na městském úřadu ekonomka, což byl krok, který víceméně se věděl téměř rok dopředu, že se to chystá, a to ukončení proběhlo teda ke konci října. V tuto chvíli tedy je vlastně k poslednímu listopadu na městském úřadě chybí 4 zaměstnanci. Je to situace nelehká, kterou jsme v první chvíli vnímali jako těžký start. Nicméně po té, co jsme strávili na úřadě už téměř měsíc, tak tuto situaci vnímáme v podstatě jako výzvu, jako příležitost seznámit se s úřadem doslova od základu. A to, co jsme plánovali, že s jednotlivými zaměstnanci se budeme potkávat a strávíme s nimi nějaký čas, abychom jejich práci poznali, tak vlastně jsme do toho spadli rovnýma nohama a vlastně to nevnímáme jako nedostatek. Je to těžká situace, bere nám to spoustu času, bere nám to ten čas, který jsme chtěli věnovat už vlastně přípravě rozvojových projektů. Řešíme v podstatě provoz, nicméně snažíme se s maximální péči ten provoz vládnout se ctí. A za to velmi děkuji stávajícím zaměstnancům, kteří se trvali a kteří jsou nám velkou oporou. Stejně také nám velkou oporou, byť to zní paradoxně, i Milada Charvátová, která je ve výpovědi a přes naši nabídku, jestli chce se trvat nadále a chce stáhnout výpověď, tak řekla, že už svoji další práci vidí někde jinde. Nicméně i ona nám poměrně výrazným způsobem pomáhá a cokoliv potřebujeme najít na správě majetku, tak je na kruce a chová se skutečně fér. Stejně jako ostatní zaměstnanci, kteří jsou opravdu oporou v tuto chvíli. Takže za to všem velmi děkuju. A jenom bych ještě chtěla zmínit, co jsme v podstatě za ten první měsíc zjistili a co mě velmi překvapilo, je, jakým způsobem je úřad veden. Myslela jsem si, že, a to prosím neberte jako záměrnou kritiku, je to prostě moje shrnutí, ne osobních dojmů, ale z téměř faktů, že personální vedení lidí je v tuto chvíli na úřadě v nedobrém stavu, protože zjišťujeme, že jednotliví zaměstnanci nejsou dostatečně motivováni ke své práci, nejsou pozbuzováni ve vzdělávání, je to všechno v takové fázi jako volně plynoucí. Je to věc, kterou bychom rádi pracovali dál a rádi bychom ji zlepšili. Špatný stav je v IT vybavení, v softwaru, v hardwaru. Zase jsou to věci, které prostě budou vyžadovat kompletní reorganizaci, přestavbu a prostě přípravu na moderní úřad 21. století. Zase nechceme to uspěchat, chceme tomu prostě věnovat nějaký čas. Budeme rádi, když se do toho zapojíte, protože to není věc, kterou chceme dělat en bloc jenom proto, že jsme si to usmysleli, ale protože se opravdu myslíme, že je to potřeba a že to usnadní práci všem i komunikaci mezi námi zastupiteli. Co mě však nejvíc vyděsilo, a vlastně jsme to zjistili při přípravě rozpočtového opatření, kvůli kterému jsme se dneska tady sešli, je, když jsme zjistili, že rozpočtové opatření se nedělá jenom kvůli energiím, ale že se dělá i proto, že je přečerpaná položka bytového hospodářství. Když jsem se ptala proč, tak jsme vlastně zjistili, že to je proto, že nefunguje úplně správně finanční kontrola v oběhu dokumentů finančních, které v podstatě jsou v nějakém kolečku na úřadě. Že se objednávají práce, aniž by se předem zjišťovalo, jestli jsou v danou chvíli kryté rozpočtem. Takže až dojdeme na rozpočtové opatření a budete se divit, proč navyšujeme položku 1,1 milionu, tak je to tento důvod. Že v tuto chvíli je přečerpaná už o 500 000. Takže to jsou taková zjištění, která mě velmi překvapila. Mrzí mě to, že to takhle je, ale bohužel prostě budeme do těch věcí nějakým způsobem muset sáhnout a budeme se trvat na tom, aby se to uvedlo do pořádku.
Takže když jsem nakousla rozpočtové opatření, tak bych ještě chtěla zmínit to, že jsme úřad zdědili s jakoukoliv nulovou připraveností na rozpočet roku 2023, stejně tak, jako nebyla připravena právě tato rozpočtová úprava, kvůli které tady dneska jsme, přestože já si myslím, že předchozí vedení o tom muselo vědět, že nějaké takové kroky bude muset dneska udělat. Takže to je takové shrnutí toho, v jakém stavu se nyní úřad nachází, ale mohu vám za radu města a vedení celého města slíbit, že se pokusíme udělat maximum pro to, abychom nové zaměstnance získali, abychom personální stav doplnili a začali opravdu pracovat na těch věcech jako do budoucna a nejenom řešili aktuální situace. Tolik teda k tomu shrnutí, co jsem chtěla říct na úvod. A přistoupíme teda k standardnímu programu jednání, kterým je volba pracovních. Nedá se nám prostor k vyjádření? Můžete se vyjádřit. Jo. Tak, tenhle ten úřad funguje od roku 1924, od městy se a předtím to se nějak fungoval. A funguje podle nějakých standardů. A já bych možná poprosil, a, nebo možná spíš řekl na začátek, věřte nebo nevěřte. Přestože jsme spolu bojovali hodně dlouho, jako nějak politicky. A obě strany se domnívají, že to bylo ku prospěchu města. Že jste nás třeba donutili něco vylepšit a my zase jsme si mysleli, že to děláme dobře, ale to je jedno. To uvidíme v budoucnosti, ale chtěl bych vás ujistit tak, jak mluvím s našimi současnými zastupiteli, takzvanou opozicí. A já jsem opravdu neslyšel od Milana, od dalších lidí, Vítka, Gintra, že by přistupovali nějak nepřátelsky vůči tomuto úřadu. Jo. To znamená, že naše veškeré hovory, které probíhají poměrně jako frekventovaně, směřují k tomu, že žádným způsobem nemáme ani chuť, ani povahu, ani prostě zájem nějakým způsobem se chovat nekorektně. Že chceme, aby tento úřad fungoval a tím pádem fungovalo město. A protože to sváru bylo dost za ty léta a byli jsme z toho všichni docela nešťastní na obou stranách, věřte, že ano, tak jsme si řekli, že to v žádném případě nebudeme nijak jakoby paralizovat chod tohoto úřadu. No a teď faktů. Já vím, že vás nemusí zajímat, že jednoho podzimního dne roku 2006 jsem tady seděl až do noci a nikdo mi žádný úřad nepředal, tenkrát nám nepředal, že jo. Paní Žerka Chrtová se odmítla o tomto bavit a já z toho nechci vyvozovat precedens. A proto jsem byl připravený ten úřad předat. A přišla mi, já teď se vyjádřím k jednotlivým etapám, co jste tady řekla, paní, myslím, že je to přesně na polovině pravdy. A já jsem teda navštívil pana tajemníka Dědiče, který mi sdělil, že vy jste vypracoval dokument, jak vy si představujete převzetí úřadu. Dozvěděl jsem se od zástupce státní správy, že to je nesmysl. A teď si nepamatuju, že ty dokumenty jsem snad ani neviděl, on mi je takhle ukazoval, já jsem je nedostal do ruky nějak, abych si je přečet. Řekl, že takhle to předělávat nebudeme, ale potřeba jste se s ním kontaktoval, a je to pravda, to, co říkám. A že to, co starosta s čím disponuje, to je jakoby nějaký materiální předměty, když to řeknu, a potom je to duchovno, nějaký know-how. Ani tomu jsem se já nebránil, vždycky jsem, myslím, že na všech zastupitelstvích jste viděli, že jsem se snažil nadstandardně jakoby říkat informace o tom, až jsem dostával často od svých kolegů přes nos, že toho moc napovídám. Jo? Takže toho dne, 19.10., jsem předal, protože jsem věděl, že, a dokonce se mi zdálo, že jsem tušil, že toto budete říkat, jsem předal to, co jsem převzal a byl jsem. A jsem nadále připraven, kdykoliv vy mi zavoláte, jako kolegyně nebo kdokoliv z vás, tak já přijdu a řeknu, jak
protože to know-how se samozřejmě nazbírává léta a já s tím nemám žádný problém, ani jsem rozhodně malikerný a hloupej v tom, že bych si myslel, že vy se to nenaučíte, vy se to naučíte, samozřejmě. A taky od toho neodvozujeme my všichni tady, jakože bychom vás chtěli s tím trápit. Čili úřad byl předaný tak, jak byl předaný, protože žádný jiný předání nenastalo ani v minulosti. A je tady vypsáno detailně položkově, co bylo předáno. A jestli vy si představujete, že vás budu provázet po úřadě a říkat, tady jsou tohle, tyhle věci, a ty se dělají takhle, tak mi to řekněte, já to udělám. Jo. Tomu bych řekl. Za druhé, že jste se dostali do situace, a bylo to tady řečeno poměrně emotivně, že jako ty lidi nějak teda odcházeli, tak musíte se ptát těch lidí, jo, protože vy mi věřit nebudete, ale tak, jak mi třeba pan Čermák sdělil způsob jeho odchodu, tak ten je úplně jinak, že jo? Ten je úplně jinak, už reprezentujete. A pan tajemník, víte, nebyl oddanějšího člověka, myslím si, a za tyhle slova se nestydím, který by režimu úřadu sloužil víc než tajemník. Ten byl připravený, kdyby sem přišli Číňani si na to namalovat oči. A já mu to zopakuju. A ubezpečoval mě, že on už tady viděl různý lidi, od Chrtový, že on to tady prostě těch pár let do důchodu, já nevím, kolik mu chybí do konce, asi dva roky nebo rok, takže to tady doslouží. Ale protože jste údajně z toho napadla, jak mě sdělil, všichni to slyšíte, byl napaden, jo, napaden, seřvaný jak malé dítě. Tak mi oznámil, já jsem se, protože mě to zajímá, mě osud tohoto úřadu musí zajímat. Tak mě pan tajemník sdělil, ale proto říkám, ověřte. Ověřte, ne, psychicky, že, psychicky, že byl týrán, mi sdělil. Že, za ten jeden den, co byl. Ano, ten jeden den. Takže jestliže já jsem ho toho... To dokázali toho dne jsem s ním hovořil. Nechte mě domluvit. Jestliže já jsem s ním citlivě hovořil, on mi volal, abych tam přišel, protože jsem nedodělal, nebo neměl jsem ukončené nějaké věci. Je to otázka, chci nespomenu, ten úřad pro protikorupční úřad, to potvrzení, takže on měl o to heslavno, to jsou všechno. Takže mi sdělil, že poté, když já jsem odešel, abyste věděli, že byl bylo mu vyhubováno, když teda bych to mát nedramatizoval paní starostkou, že se tady slizáme, kujeme nějaké pikle a že on končí. Takhle mě to bylo, já to říkám všem, je vás tady 15. Takže na to já jsem mu říkal, zvažte to, pane tajemníku, máte rok do důchodu. Myslím si, že ve vaší pozici by to nebylo úplně optimální v tomto věku skánět i při vašich zkušenostech. Následně oznámil, že už 14 dnů nespí a že tady na tomhle úřadě s těma lidma končí. Takže takové jsou zase naše informace. Vy se smějete, ale my zase to dostáváme takhle, tak si najdeme tu pravdu někde mezi. A já už bych tomu nic neříkal, já to osobně považuji za nějakou rehabilitaci. Podívejte se, pan Kučera ví přesně, jak to bylo s panem Čermákem. To si můžeme potom vypovídat, ať to tady nezdržujeme. Můžete to říct rovnou, nebo musíte bokem. A vědí to tady všichni, nebudu tady tím teď zdržovat. Já bych doporučoval, vy si šáhněte do svědomí, ale znova vám říkám, že protože já jsem tady fakt už na tomhle baráku strávil podstatnou část života, nebo velkou část života, to je 16 let, tak určitě mě by osobně nikdy napadlo říkat, Ivano, odejděte. Marcelo, odejděte, nebo vy odejděte. To bych byl asi idiot. Takže nikdo z nás nikoho neponoukal. Vy jste to taky neřekli, že to nikdo ponoukal, já to vím. Ale myslím, že si to myslíte. My prostě chceme proto pracovat, aby tento úřad fungoval. Tím bych asi zakončil. Vzhledem k tomu, že tady zaznělo předání ze strany Ilony Chutové vůči vám, tak jak jistě víte, na stole jste našel obsáhlý a dlouhý předávací protokol, který jste si odmítl převzít. K tomu dalšímu myslím si, že naše neverbální komunikace poměrně jasně říkala, jak to bylo ve skutečnosti. O to říkáte, samozřejmě není pravda ani z mála. Tak pokud, myslím si, že ne, já jsem řekl, že máme zájem jednat pozitivně, neříkat, že není pravda. To, když někdo říká, že není pravda, tak tomu se říká jinak česky lež. To je
Tak to je to jedno. Já jsem chtěl jenom poděkovat. Já si myslím, že Jiří. Panu doktoru Peníčkovi za spolupráci, která tady začala na Vilnu zastupitelstvu, a rád bych mu pokračoval osobně, jestli to můžu říct. Takže já jsem dokončil svoje slovo. Řekl jsem, že to, co říkáte vy, je tak z polovičky pravda. Jo. Ale ať si každý tu pravdu najde, vy zeptejte se pana Dědiče, zeptejte se, proč vás lidi opouštějí. Zeptejte se Terezo, paní, kterou paní starostka chválila, která si stěžuje po tom, že na ní někdo řve a že už s váma nebude jednat. Všechno nám ty lidi telefonují, takže já nechci dneska, chci, aby se to uzavřelo, ale nezačínejte s tím. To je vaše věc. Ne, já jenom musím reagovat na to, že tady v podstatě mluvíte za lidi, kteří tady nejsou. Takže vy jste to nazmiňovala. No, vy jste to nazmiňovala. Tak to neříkejte. Já jsem necitovala pana tajemníka. Vy jste ho citoval. Tady není, nebo bývalý tajemník není. A říkáte něco, co si nemůže nikdo z nás tady ověřit. Já za sebe říkám, že to, co jste tady popisoval, neproběhlo. A tím to uzavřu. A budeme pokračovat v programu. Jestli můžete, tady jsem se hlásil, ještě něco říct. Já bych ještě něco dodal k tomu předání úřadu. Vy jste tady říkala, že jste předpokládala, že se tady setkáte s původním vedením města, ale žádný takový požadavek od vás nevzešel. Vy jste na úřad doručila mailem ten protokol, který jste myslela, že ten rozsáhlý dokument byl teda nějakým způsobem doplněný, který se týkal, že starosta předává starostce. Ale nějaký váš požadavek, e-mail, telefonát, prozba, žádost, jak to jako je nazveme, že se chcete sejít s radou města, s místostarostou, ten od vás nikdy nezazněl. Takže nevytýkejte nám, že něco takového neproběhlo. Jestliže jste takovou věc chtěla, tak to měl ten požadavek vzejít od vás. Ne, já myslím, že ano, to je neodiskutovatelné právo, tento návrh mít můžete, nicméně to, že předchozí vedení předá nastupujícímu vedení úřad nebo město, je ochrana i vás, že předáváte něco nějakému stavu. A to, že něco nám nepředáte, něco uteče, bude i za vámi, nejenom za námi. Jo? Je to prostě zodpovědnost městu a očekávala bych, pokud vám na městě tolik záleží, jak to říkáte, nebo i pan Bartoš to zmiňuje, takže vám bude o to město a ne o to, že my si teďka ty věci budeme dohledávat a budeme si tu agendu učit. My se ji naučíme, nám to problém nějak nebude, ale šlo o ten klidný přechod a o to, že je tady o město a ne o nás. Já si myslím, že to nejklidnější předání úřadu by nastalo tehdy, když by vám tady zůstali zaměstnanci správy majetku a kdyby vám tady zůstal tajemník města. Myslím si, že to je ideální stav pro jakékoliv další předávání úřadu do budoucna, kdyby to takovýmto způsobem fungovalo. To, že došlo k této situaci, to nám bez pochyby nemůžete vyčítat, že ty zaměstnanci odešli. Stejně tak. Pardon, ty zaměstnanci odešli za vašeho vedení. Nikoliv za vašeho. Jestli se nepletu, tak pan Čermák a jeho kolegyně dali výpověď teda za našeho vedení po volbách. Jestli se nepletu. Tak, měsíc takže, předtím, než nám byl předán úřad. Ano, ale asi tu výpověď dali možná kvůli tomu, že čekali, že tady bude nějaké jiné vedení města. Pravděpodobně. Pravděpodobně, ale určitě to nebyla za vás. Ale určitě to nebyla naše vina. Že dali výpověď. To nám prostě nebyla ani naše vina. Já vám to taky nevytýkám. A pan tajemník odešel za vašeho působení, ne za našeho působení. To je bez pochyby také jistě pravda. Že tam nebyla vůle těch lidí s námi spolupracovat, stalo se. Nezávidím vám to, stalo se. Ale takový je stav a musíte ho nějak prostě v tenhle okamžik vyřešit. Kdyby to bývalo nenastalo, tak to předání toho úřadu a ten běh toho úřadu byl nesrovnatelně snažší. Bohužel došlo k té situaci. Moc by se vám to neulehčili. Ulehčili by vám to zaměstnanci správy majetku a pan tajemník. Myslím si, že ta zpráva tady zazněla přesně jenom proto, aby byl popsán ten výchozí bod, na kterém my teď začínáme tu práci pro město a aby to bylo jasné a přehledné. Prostě začínáme s tím stavem, který Petra popsala a asi se tomu nemusíme dál věnovat. Takže přistoupíme k volbě pracovních orgánů, volíme návrhovou komisi. Já za nás navrhuji Jiřího Menčíka. Prosím návrhy vaše. Lukáš Rejchla. Ještě někoho?
podpora. Kdo je pro, aby v návrhové komisi seděl Jiří Sochor, Jan Menčík a Lukáš Rejchl? Tak, kolik nás je 14? Kdo je proti? Kdo je 14? No, 14. Ověřovatelé zápisu navrhuji Helenu Ptáčkovou. Já navrhuji pana Milana Kyselicu. Ještě někoho? Co to ještě někdo? Martina Macegrovou ještě. Kdo je pro, aby ověřovateli zápisu byla Jelena Ptáčková, Martina Mocurová a Milana Kyselica? 15. Proti? Zdržel se? Nikdo. Já akorát těm ověřovatelům, teda těm tý návrhový komisi dám usnesení, jo. Ze zastupitelstva číslo 1 jsme neobdrželi žádné připomínky a proto je považován zápis za schválený. Nyní přistoupíme ke schválení programu jednání. Přečtu ho tak, jak bylo oznámeno ve vyhlášce města. Prvním bodem je čerpání rozpočtu ke dni 30.9.2022, druhý bod přijetí dotací, třetí bod zápis jednání finančního výboru, čtvrtý bod rozpočtové opatření číslo 6/2022, pátý bod dar pozemku města, šestý bod změna určení uvolněných a neuvolněných funkcí v radě města, posledním bodem je bod různé. Máte nějaké návrhy? Můžeme přistoupit na hlasování, schválení programu. Tak, kdo je pro přijetí návrhu programu jednání v předneseném znění? 15. Proti? Držel se? Mám jednu prozbičku ještě, než to je jenom taková prozba. Až se budou posílat podklady, ať jsou kompletní, potom pan Kučera že ono je to potom lepší, když chápu. Je to v jednom e-mailu, jo, že předseda finančního výboru chápu tu snahu, že to poslal, ale ono těch e-mailů je potom dost, když to pošle podatelná a pošle tam kompletní ten zápis, tak je to potom pro nás jako jednodušší vědět, že to je k tomu zastupitelstvu, jo. Taková prozbička. Určitě se na to dáme cítit pozor, tím, že finanční výbor a čekali jsme na podpisy, takže jasně, chtěli jsme ho rozesílat. Při těch e-mailů chodí hodně, tak aby to bylo jedno, jenom taková prozba. Pokusíme se příště. Jo, úplně. A nebo to tak. Budeme rozesílat třeba hned odkazem na disk, nebo nějak prostě, aby to bylo pohromadě. Jak bude finanční výbor, kontrolní výbor, já to přidám na podatelnu a tato potom pošle společně se všema všechny podkladama. Takže program jednání jsme schválili a přistoupíme teda k prvnímu bodu, kterým je čerpání rozpočtu datu 30.9.2022. A poprosím Lukáše, kdyby to trošku okomentoval. Tak čerpání rozpočtu, oni vlastně čerpání rozpočtu, rozpočtové opatření, jsou to 4 tabulky. Příjmy, výdaje, prakticky struktura je to téměř identická. Co se týká příjmů, inflace, která je v naší zemi pátá nejvyšší v Evropě, tak nám samozřejmě vlastně příjem pomáhá, protože většina příjmů jsou daňové příjmy a když ty rostou, to znamená příjmy z daně z právnických osob, fyzických osob a hlavně DPH, protože samozřejmě spotřeba roste, respektive roste, když je inflace 18%. Tady tohle nám úplně jako nepomáhá, protože máme na druhé straně, protože máme velké přebytky,
Takže když jako se snažíme nějak vyjednat si nějaký lepší terminovaný vklad s lepším výnosem, tak stejně je to mluvíme na úrovni nějakých 3-4%, takže ten úrokový výnos je výrazně negativní. Takže tam to je problém. Co se týká výdajů, jestli si někdo prohlížel tuhle tabulku, tak mě tam teda zaujala, jak jsme to diskutovali, možná by to chtělo změnit. Paragraf 22.12, kde jsou silnice, tak je tam spousta investičních akcí, které vlastně respektive tři, které nebyly schválené v rozpočtu, potom se v průběhu roku vlastně upravil ten rozpočet, takže se tam dostali. Nicméně ta skutečnost je taková, že se asi tenhle ta investiční akce ani nezačne na to, že by se dodělala v tomhle roce. Myslím si, že účetnictví by asi mělo vyjadřovat nějaký věrný stav, respektive i účetnictví pracuje s nějakým odhadem, tak mi přijde asi zbytečný to tam dávat a potom to asi na konci roku vyjímat, ale je to taková asi spíš technika. Ne? A těm číslům, jak je uvedeno, výdaje jsou ve výši necelých 39 milionů, příjmy, včetně té zemi, jak jsem mluvil, je 139 milionů. Já bych se jenom upřesnil. Asi jste to mínil, možná jsem to špatně pochopil, že ta nepříznivá ekonomická situace s vysokou inflací nám jaksi paradoxně zvyšuje příjmy vlivem DPH. Tím myslíte DPH, který vybírá stát. Jo, takhle my, ne, my tady nemáme, no, my to takhle, tak to je první věc, jo, to se dostává, asi rozumíme. A druhá věc je, jestli jsem to pochopil, pardon, že i vlastně úrok takzvaný našich vkladů ve výši, i kdyby byl 7%, tak 21 minus 7 je hluboce mínusový, že jo, jako ekonomicky vzato, tak jste to myslel. Jo, jo, dobře. No, tady je 20 asi 18. No, tady, takhle už přeháním. No, já už myslím, Maďarsko 20. 20, no, takže 18 minus 7, takže dobře. Jo, jo, myslím, abych to upřed, že to vyznělo ten, jako, že... Tak, úrokový diferenciál. Dobrý, nemám nic. Můžeme přistoupit hlasování. Takže přečtu usnesení. Ještě můžu. Ano. Pardon, kterých těch investičních akcí by se to týkalo, které by nebyly zahájeny? To mi uniklo. No, ale já to tam nevidím. Nějaký nevzniknou, že jo? Nějaká silnice nevznikne. To jsou ty komunikace Cínovská. Podnájem 2 a revitalizace parku Uzoš. Jo, jo. Tak jenom pro nás řeknu tady, aby jsme věděli, že ty akce nejenom, že se už několik let jsme se snažili prostě zrealizovat, ale objevovaly se různé problémy a v ulici Chejnovská tam je ještě problém s dešťovou kanalizací, čili tam je kromě těch, že nevzniknou z nějakých důvodů, ještě jsou tam, prodlužuje se to ještě z jiných důvodů. Jo? Ale jednou to vzniknout asi bude muset. Přečíst usnesení. Usnesení číslo 1/2 z roku 2022 z druhého zasedání zastupitelstva zní. Zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města k 30.9.2022 s celkovými výdaji ve výši 38 904 318 korun 42 haléřů a celkovými příjmy ve výši 139 244 389,44 haléřů, včetně zapojení zůstatku roku 2021. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Takže usnesení bylo přijato. Dalším bodem je bod přijetí dotací. K tomu konstatuji, že město obdrželo dodatek číslo 4 veřejné právní smlouvy Středočeského kraje na dotaci na poskytnutí sociálních služeb, která v průběhu roku byla rozdělena do několika částí a postupně nám Středočeský kraj ty peníze posílá.
Dále je to dotace od Středočeského kraje na financování voleb do zastupitelstev ve výši 116 000 korun. Ten dodatek číslo 4, která jsem neřekla, byla 138 900 korun. A dotace na volby je 116 000 korun. A poslední dotace je takzvaná průtočná obědy do škol ve výši 33 390 korun 10 haléřů. Máte nějaký dotaz? Tak přistoupíme k hlasování, přečtu usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím dotace od Středočeského kraje na financování pečovatelské služby ve výši 138 900 korun, dále s přijetím dotace na financování voleb konaných do zastupitelstev obcí ve výši 116 000 korun a s přijetím dotace obědy do škol 4 do základní školy v celkové výši 33 392 korun 10 haléřů. Kdo je pro? 15. Proti? Zdržel se? Usnesení bylo přijato. Číslo 3 se týká zápisu jednání z finančního výboru. Prosím, odpášel, co bych pověděl. Tak kromě těch dvou bodů, co tady vlastně ještě v programu rozpočtového opatření čerpání rozpočtu za třetí kvartál jsme dobrali, tak dalším bodem finančního výboru byly nějaký plán kontrol rozpočtových organizací na školách, základní, mateřská a zůžka. Ty kontroly vlastně musíme stihnout do konce roku a budou teda tři dvojice, kromě mě tam bude Tomáš Herc, Blanka Pospíšilová, Renata Pasová, pan Denížek a Vláďa Vráta, to znamená většina členů finančního výboru. Kromě toho vlastně ještě pan Denížek dnes dotaz na jednání výboru ohledně nějakého včasnějšího rozesílání dokumentů, nicméně v situaci už to tady zaznělo, kdy vlastně finanční, nebo vlastně na městě máme jenom 50% stav na ekonomickém odboru, tak v současnosti to není možné ještě. Když se do toho přidá příprava rozpočtu na příští rok a další provozní věci, bohužel nejsme schopni, že bychom byli rádi to poslat například týden před dnes. Takže těch 48 hodin, co je v jednacím řádu, to samozřejmě jako respektuji. A budu se snažit jako víc, ale jo, není to možné v současnosti. Asi k tomu můžu jenom dodat. Jako chápu, že ten poloviční úvazek tý Marce Martinovi chybí, to je jasný. Proto to byl úvazek útočený poloviční, ale přesto jako chápu, že to je prostě o to výrazně složitější. Chápu, že třeba materiál tady zrovna k tomu finančnímu výboru, kde toho nebylo příliš, jako ty, to řeknu, dva nebo tři dny dopředu jako stačil. Jestli to má být dva dny dopředu k návrhu rozpočtu na příští rok, tak si myslím, že to je skutečně výrazně nedostatečné. No, aby skutečně to bylo ani třeba aspoň pět dní dopředu. Teď to byly čtyři tabulky a vždycky jsou to dvě tabulky, no, protože strukturu jsou úplně stejný, takže teď to asi takový problém je. Jo, říkám, musíme se víc k tomu asi nemá. Možná příště tady ty zápisy zařadit před ty ekonomické body. Musím se vlastně jako seznámit se stanoviskem finančního výboru. Jak už je zápis, to je jedno. Přemýšlím, jak to bývalo. Nikdy tam nebylo. Proti tomu znění usnesení, které teďka máme, že zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu finančního výboru, že bych toto usnesení ještě rozšířila o pověření finančního výboru provedením kontrol hospodaření příspěvkových organizací. A teď tady jenom k tomu dodám. Není to tak, nebylo to podle toho krajského auditu, že to není pověření finančního výboru, ale to pověření konkrétních osob. Pověření ještě nejsou napsané.
Já to chápu, ale myslím si, že tam byla nějaká, nechci říkat vysloveně výtka z toho krajského úřadu, že říkali, že to není... Nebude tam se pověří členové finančního odboru, bude jenom, že se pověřuje... Jednotlivý jména, tak to jsem chtěl říct. Takže nemusíme to doplňovat a to usnesení. Dobře. Jo, jenom že říkali, že prostě se nesmí, nemůže se pověřit finanční vývoj, ale musí se pověřit konkrétní lidi, osoby z toho finančního vývoje. V případě necháme to změnit do toho usnesení tak, jak je to teďka a budeme pověřovat jenom ty konkrétní lidi. Tak jestli k tomu nemáte nic dalšího, můžeme přistoupit k hlasování, přečtu usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu finančního výboru ze dne 16.11.2022. Kdo je pro? 15. Proti? Zdržel se? Nikdo. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 4. Rozpočtové opatření číslo 6.2022. Poprosím se o Tukáše, aby takže podobná tabulka, vlastně ten je stejná struktura jako čerpání rozpočtu před tím kvartálu. Vlastně rozpočtové opatření se dělá, že máme paragraf pod tím, což je nějaká zgrupovaná částka, no jak to říkáme česky, sumační částka vlastně, ten paragraf a pod tím paragrafem jsou jednotlivé položky, které jsou jako detailnější. A samozřejmě, když se nějak připravuje, schvaluje rozpočet, tak je těžké to odhadnout všechno rok předem, vlastně, jak se bude plnit na to, jak na straně příjmu nebo výdajů, takže potom vlastně se musí i vícekrát na rok ty jednotlivé položky třeba jako navýšit, což vlastně je součástí toho opatření číslo 6. Vlastně, co se týká příjmu, jsme o tom mluvili, nevíme, příjmy jako rostou, takže tam asi na straně příjmu nic zásadního asi nějaká výdavná část. Takže si můžeme určit výdajů, rozpočtu do pracení výdaje. Myslím, že v příjmech je pozitivní, že město dobře separuje odpad, že je asi dobré pochválit obyvatele, že máme vyšší příjmy, které nám vrací ekopom. Takže bych řekla, že je to pozitivní zpráva. Co se myslím, že je to objemem, nebo je to nějaký, že se zvyšovaly ty platby za jakoby za kilo? Tak... Nic vytříděného z toho, co nám říkala paní Vyhrová, měli jsme zkusku, tak se opravdu řadíme se k obcím, které jako hodně třídí a dobře třídí, ale furt ještě potřebujeme se zlepšovat. Protože nám končí ten poměr jakoby toho vytřídění odpadu, kde ještě neplatíme tu pokutu jakoby za ten... No, to už letos nás to postihne. No to nás postihlo každý rok, no, ale jestli se to posunu až v prosinci. Až v prosinci, za listopad to ještě ustojíme, v prosinci už překročíme ten limit, tady je 100, kolik je 190? 190. A příští rok se to snižuje. Jasně, no. Až v prosinci to je No, ale prostě jsme na tom jako výrazně líp než třeba Horoměřice, které jsou někde v půlce roku a mají vlastně dvojnásobní hodnoty odpadu celkovýho než my. Takže fakt jsme dobrý. Tak je pozitivní vidět, že ten systém tady teda třídění byl nastavený. Jo, určitě tomu pomohly ty polopodzemní kontejnery, určitě. Tak asi můžeme začít. Možná jedna, dvě nebo tři položky stojí asi za zmínku u výdajů rozpočtového opatření. On teda vlastně, jak já o tom mluvila, je to položka bytového hospodářství, kde byl schválený rozpočet 1 900 000, nicméně teď jsou tam plánované velké výdaje, takže ten upravený rozpočet bude na 3 miliony. Já si k tomu chceš ještě co dodat. Já se jenom ještě zeptám, do jaký míry to souvisí s tou kolonií. Částečně jo, ale částečně je to takový asi jako nešťastný systém, kdy SPROM má určité pravomoci jako vykonávat nějaké opravy a zároveň se vydávají k těm opravám objednávky, které opravdu jako si myslím, že by správně to mělo být. Takže objednávám stavební práce, zjišťuju si, jestli mám v rozpočtu ty peníze nastavené. Já samozřejmě ta vyhoření ty kolonie jsou nepředpokládaný náklad, já jako to nerozporuju, vůbec jako ne. Ale jde mě o ten princip, že vlastně jsme to měli řešit jako v předstihu, že se to mělo jako navýšit čas.
A ne, že vlastně ex post zjišťujeme, že prostě ty peníze už se odebraly a odebraly se jenom proto, že vlastně jsou tam někde jako příjmy z nájmu, ale v podstatě my bychom se měli snažit, když máme nějaký bytový fond, tak vlastně ho neudržovat jenom v nějakém standardu, nebo něco asi jako některé ty byty ve špatném stavu, ale měli bychom se snažit vytvářet i nějaký fond na to, aby jsme postupně ty byty třeba pokud to jde nějaký způsob modernizovali. A teďka vlastně se na ty peníze vlastně sáhlo a naopak to jako výrazně dotujeme. Takže to, co jsem zmiňovala na finančním výboru, že bychom rádi udělali si přehled o tom, kolik do kterého bytu se vlastně peněz nainvestovalo, co se daří zlepšovat, zvyšovat standardy, abychom prostě se posouvali trošku jako dál a ne, vlastně neměli jenom ty byty v takovém nějakém polostavu. Další možná paragraf 61.12, což je odměny městském zastupitelstvu. Schválený rozpočet byl 2,6 milionů, zvyšuje se na 2,7 milionů. A je to mimo jiné z navýšených důvodů vyplaceného odsutného pro bývalého starostu a místostarostu. A možná ještě ten další paragraf 61.71, to se týká zaměstnanců úřadu, na jako zastupitelů, účenů, komisitě, jak je orgán, kde spíš se jedná o administrativní chybu, kdy vlastně nebyly započítány do mzdových tarifů náklady na sociální zdravotní za zaměstnavatele, což znamená to, co musí platit městský úřad, to je to náklad, odvádí se do státu. Mohl bych se zeptat, ještě skočit o tu kolonku zase vejš. Městské zastupitelstvo, kdyby tam nic je nevyplácelo to odchodní, kolik v té kapitole zůstalo peněz celkově? Nevyčerpaný. Minimálně 340. Byla tam vata. Takže 340 tam byla vata. Takže kdyby tam bylo 2 miliony 260, tak to stačilo. Nestačilo by to zřejmě asi. Takhle z hlavy nevím. Nebo teda 300 tisíc, při těch 2,6 tam byla 300 tisíc. 300 tisíc vata. Když by tam zůstalo, jo, tak... Jo, jo. Ale já si myslím, že je to prostě zákonná vlastně úprava, že to není důvod jako prostě... Ne, já jsem jenom šel jenom o to vlastně, jak ta položka byla, když to tak řeknu, nadsazená oproti té realitě, která by nastala. Jo, že je to prostě zákonný nárok, není potřeba o něm diskutovat. Abych se zeptal, v jakém momentě, vůbec mi to teď nedochází, nedošlo k platbě zdravotního a sociálního? To bylo okamžitě. No, spíš to bylo jako špatně vypočítané, jako že se to nedostalo do rozpočtu. Když se dělalo to předchozí rozpočtové opatření, tak to bylo navyšování z důvodu mzdových tarifů od toho 1.9., co vyhlásila vláda. A my jsme navýšili mzdové prostředky vlastně pro zaměstnance, ale zapomněli jsme navýšit zákon o odchodě. Takže oni šli část. Pojištění za organizaci. No. Jsme napíšli do tyhle tarify, ale bohužel. Nějaké dotazy máte? Tak přečtu usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 6/2022 města Lipčice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 150 373 900 korun. Celkovými příjmy ve výši 150 373 900 korun, včetně zapojení zůstatku z roku 2021. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 15 všichni. Proti? Zdržel se? Nikdo. Usnesení číslo 4 bylo přijato. Do číslo 5, dar pozemku města. To je záležitost, která prošla radou města ještě před volbami do zastupitelstva, takže je to jenom vlastně po formální pro posunutí projednávané věci dál. A je to záležitost, že manželé Šumkovi darují část pozemku, který se nachází pod komunikací Saharská a je to vlastně v tom místě, kde se prováděly nějaké opravy. Takže je to v podstatě pro město zjednodušení jakékoliv další činnosti, která by se musela v komunikaci dělat. Takže
asi z mého pohledu nekontroverzní. Si tím máte nějaké dotazy. Tak, přečtu usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím daru pozemku parcelní číslo 394/3 v katastrálním území Chýnov po výměře 188 m² od Kýtí z Prošunky a Kateřiny Šunkové Horákové bytem Sázka 737 Lipčice nad Vltavou. Kdo je pro přijetí usnesení? Všichni. Proti? Zdržel se? Nikdo. Už jenom. Je teda po hlasování. Někdo se mě včera ptal, kdo si čet ty přípravné dokumenty, jestli by nemělo být ty jméno a příjmení začerněno z hlediska GDPR. Jenom, jo. Není to podstatný teď v tuto chvíli, ale... Ale ne, když se rozesílají materiály, až potom, by to bylo... Jsem se teda kontroloval, že na Vltavsku vznikl taky a ono to bylo i v Radě, bylo tam jejich adresa a tyhle ty věci. No, tak to je pro vás, aby musíte vědět, od koho to je, že jo, ale v případě, že to bude na webu města, musí být to taková správná připomínka. Každopádně ten v tomhle době podle mě nemusí, protože tam se jedná stejně o číslo parcely a to je veřejně dohledatelný, kdo je majitel, takže to jméno je stejně jako veřejně známý, to je veřejný rejstřík. Takže tady, v tomhle případě je s ním Ale tak udělá se to díky. Jméno nahrazuje iniciálama nebo... Tak, dostáváme se k bodu číslo 6, změna určení uvolněných a neuvolněných funkcí v radě města. To bych asi komentovala tak, že tak, jak jsem na začátku dnešního jednání vysvětlovala situaci, v jaké se nyní nachází městský úřad, tak jsme se rozhodli, že část kompetencí, které jsou na tajemníkovi a zároveň díky tomu, že chceme připravovat nové projekty, přestavovat úřad, tak jak jsem vám vysvětlovala tu strukturu, která je potřeba modernizovat, tak jsme se rozhodli, že navrhneme, aby první místostarostka, kterou je Tereza Nehasilová, byla uvolněnou místostarostkou a tento návrh předkládáme zastupitelstvu. Považujeme tento krok za logický vyústění té situace, která teďka je, a i přípravu do budoucna na věci, které bychom chtěli realizovat. Nejedná se o dočasné vlastně uvolnění. Jestli se teda můžu zeptat. Pochopil jsem, že teda hledáte náhradu na správu majetku. Mm-hmm. Nepochopil jsem si, zeptat, jestli hledáte jednu pozici nebo dvě pozice. Ještě pokračujeme. Ještě podbod. Jenom se ověřit. Zatím jsme vypsali tu pozici jako tu, vlastně tu administrativní a připravujeme pokračování i toho jakoby technika, ale snažíme se právě tím, jak jsou ty pozice teďka vlastně jako 4 uvolněné, tak vlastně trošičku přeskupit ty agendy tak, aby to odpovídalo tomu, co vlastně do budoucna od těch lidí budeme očekávat a co budeme chtít, aby vykonávali. Nicméně teda pochápu to tak, že prostě správu majetku chcete mít zase vlastně dva. Určitě. Nevyplývá z toho vůbec tady z toho, jestli budete hledat novýho tajemníka úřadu? Ano. Nevyplývá, protože jsme se proto ještě nerozhodli. Nerozhodli jsme se proto ani pro variantu, že tajemníka hledat nebudeme, ani proto, že ho hledat budeme. Zatím z těch rolí, tak jak je máme vlastně popsané a z toho, co nám ti dosavadní jako zaměstnanci předali, tak zatím z toho vyplývá, že spíš budeme potřebovat člověka, který bude v té roli jako asistenta, než nějaké jako vedoucí. Takže spíš tuhle tu roli bychom potřebovali posílit. Přemýšlíme nad posílením vedení pečovatelské služby nebo sociálních služeb. A tyhle ty role pravděpodobně jako dojde k tomu jakoby rozdělení, že to nebude jedna osoba, která by personálně vedla úřad, zajišťovala takovou tu administrativní agendu, kterou pan tajemník doposud zajišťoval a která by vedla sociální služby. Takže mi z toho tady vyplývá, že klasicky tajemníka nebudete hledat. Tak jak byl doposud.
jako v tom krátkém... A tu funkci převezmete teda část někdo. Nicméně, tak jak to Tereza říkala, nejsou to zavřené dveře, že tajemník nebude. Ale v tuto chvíli jsme se rozhodli, že tím, jak chceme ten úřad jakoby nastartovat a modernizovat, tak si v tom chceme ve všem udělat jako větší jasno a nechceme nahonem schánět někoho, kdo bude třeba opravdu nějaký hotový tajemník. Chceme, tak jak jsem popisovala, že poznáváme ten úřad od spodu, tak tomu chceme pokračovat a chceme vlastně proto části té práce, kterou vykonával tajemník doposud, si stáhnout na sebe a projít si tím poznáním celým. A může se stát, že po čase ten tajemník opět bude, ale my už opravdu budeme vědět, co opravdu vykonává a co po něm chceme. Takže budeme ho tu jeho pozici typovat nejenom odkazem na paragrafy zákona o obcích, ale budeme jako jasně vidět, co od něj očekáváme a co od něj chceme. Proto odpovídám, že v tuto chvíli tu pozici nebudeme inzerovat a nebudeme hledat pozici označenou tajemník městského úřadu. Je, tak, teď se zeptám, teď bylo o nějaké jakoby dočasnosti. Ty věci, které teda pan tajemník dělal, měl na to nějakou odbornost, měl na to nějaký ty zosky, tak vy můžete všechny vykonávat, aniž byste tyhle ty zkoušky měli. A je to bezproblémový průchod města. Tak zkuste jmenovat. Nevím, teď vám takhle nevíte to. Tak pan tajemník třeba vykonával silniční správní úřad, na to zosku mám já. Vykonával agendu kácení dřevin, to jsme zjišťovali, že na to zoska být nemusí, to bude mít na starosti Tereza. A z těch dalších správních činností měl na starosti vlastně pečovatelskou službu, na kterou žádnou zosku mít nemusel. A to jsme se domluvili, že si nechám na sobě já s podporou Martin Maculový a kolegyň, které vlastně mají oprávnění a vlastně vzdělání a odbornost tu činnost vykonávat. A co dalšího ještě? Nenapadá mě. Nebrátu, že... Já mám tři zosky. Dobře, tak vy jste teda byla takhle neuvolněná 4 dny v týdnu, teď teda vám přibyde ještě, vy jste teda uvolněná 5 dní v týdnu, teď přibyde tajemník, který byl plný úvazek, tak to flákal, tak jako by tam byl 4 dny v týdnu, byste mohli říct. Takže vy najednou na sebe si vezmete, že vy budete mít teda 7, vy budete mít 6 dní v týdnu, jo. Já tím jenom říkám, vy nám tady říkáte, jsme ve složitý situaci, protože nemáme lidi a buďte schovývaví, protože to teďkom bude pro nás složitý. Ale přitom nehledáte teda funkci tajemníka. A já si myslím účelně, že ta funkce tajemníka by na tom úřadu měla fungovat. A navážu na to, o čem jsem tady mluvil a bavili jsme se o tom předání úřadu, že si myslím, že zrovna toho funkce tajemníka i správy majetku jsou ty ideální funkce, které zajistí kontinuitu úřadu. Protože když vy budete za 4 nebo 3,5 roku předávat úřad, tak se to zase to vedení nový dostane do složitý situace. Že bude úplně na tom stejně. Bude to zase takhle jakoby hrabat od nuly. A bude to prostě strašně složitý. Takže proto si myslím, že je účelný, aby ta funkce toho tajemníka fungovala a dělala tu kontinuitu. Stejně tak mě teda překvapuje, že jako vy sem přicházíte na zastupitelstvo žádat o teda nějaký změny, ale ty změny jsou vlastně nejasné. Trošku se to už ukázalo na těch místostarostech, že nakonec to funkční obsazení, který vyšlo teda v zápisu vedení města potom zastupitelstvu, že se změnilo. Bavili jsme se tady o dotacích, že Jirka měl dělat dotace, nebo když by nakonec byly ty dotace, nakonec teda ta kompetentní dotací z tom úplně vypadla, ta někam zmizela, jestli to všichni budete dělat, nebo nikdo neví. Takže jako pro mě je to mlha a mně se to nelíbí, musím se přiznat. Jo? Přicházíte zase s něčím, co je teda jakoby ne zcela domyšlení. A myslím si, že to mě... Sami říkáte, že nevíte, jak to bude tak, nebo jestli to bude tak. Takže je to interpretace vaše. Dobře. A já si myslím, že to tak uvidí jako spoustu lidí. To, nechci být nějak zlej, ale prostě tak to si myslím, jako, že to je... Takže za mě je to prostě nešťastný tohle. Já bych se snažil v tenhle ten okamžik co nejrychleji obsadit prostě správu majetku. Nehledat jenom jedno místo, ale dvě. A vy zatím hledáte jedno místo. Myslím si, že možná zítra nebo potíží bude připravený inzerát. A
Tady ještě nakládáte další plný úvazek a přitom říkáte, že už jste teď jako v těžký, složitý pracovní situaci. Jo. Tak já tomu prostě jako nerozumím a nemyslím si, že to je šťastné řešení a tady z toho důvodu já ten bod prostě nepodpořím, protože je to pro mě jako nečitelný, nejasný a myslím si, že to je tak jako trošičku možná hazard jako si takhle hrát s tím městem. Jako já chápu vaši ambici, nevím, jestli ambice není příliš nějakým způsobem vysoká. Takže to se mi jako nelíbí se mi, že tam nebude ta kontinuita prostě do toho míra. Můžu pokračovat? Věřte mi, že to není moje ambice, jo. To fakt ne. To je za prvý. Za druhý, tajemník, funkce tajemníka tady historicky byla ještě z do pana Crazy, kdy byl pan Ptáček tajemníkem, předtím pan Převorovský. Ale jsme město takzvaného prvního typu. Podle zákona o obcích funkce tajemníka zde být zřízená nemusí. To je jako první premise. Je to nějaká historická zvyklost, která být může nebo nemusí. Jak jsem řekla, nepopírám a pravděpodobně nakonec k tomu dojdeme, ta funkce bude obsazená. Ale dovedu si daleko líp představit, že si ji obsadíme člověkem, který tady s náma nějakým způsobem pracovat bude a vlastně do té role vyroste. Že se tady stane něco, co doposud nebylo zvykem, že by někdo ze spoda vystoupal a vlastně do té pozice se vyškolil. Takže obsadíme 4 pozice a uvidíme, co se stane dál. Budeme vybírat 4 lidi, takže ten chod úřadu bude pokrytý, to vám slíbit můžu. A Splníme to? 4 lidi teďka chybí. Třeba půl člověka, takže jako na chcete plný úřad. 4 pozice. Dobře, ve struktuře úřadu jsou 4 pozice. Já neříkám, že já nemluvím o 4 plných úvazcích, já mluvím o 4 lidech. Ale zeptám se, jenom mě to zajímá, jestli ekonoma úřadu uvažujete jako celý úvazek nebo třeba zase půl úvazek? To my ještě asi v tuhle chvíli o tom přemýšlíme. Protože původně tu práci vykonávala Marcela Majtenová sama v okamžiku, kdy se do účetnictví správně převzalo bytový hospodářství, začalo se účtovat DPHčko, tý práce narostlo, Miriam toho má hodně, takže minimálně ten půl úvazek tady chybí. A pokud tím natypováním pozic dojdeme k tomu, že a najdeme vhodnou osobu, která samozřejmě o tom to taky je, že musíme najít jako šikovního ekonoma, tak se může stát, že ta pozice byla obsazena naplno, ale v tuto chvíli bychom rádi pokryli alespoň ten úvazek. A ta čtvrtá osoba prostě bude kombinací těch agent, které po tajemníkovi zbývají a nejsou to agendy, které by 100% musely být pokryty jakoby vedoucím zaměstnancem. Jo, jde nám o to, aby město fungovalo. A to, jestli za 4 roky budeme nebo nebudeme předávat úřad v nějakém stavu, je vždycky o těch zaměstnancích, protože když přichází nové vedení, tak to nové vedení se to učí. A je to o zaměstnancích, kteří rádi vykonávají svoji práci, dělají dobře a jsou oporou každému vedení města. Proto opakuji to, co jsem říkala na začátku, že jsem vděčná současným zaměstnancům, že jsou nám nápomocní, jsou trpělivý a jsou nám opravdu oporou. Snažíme se jim to oplácet, snažíme se, aby věděli, že my víme, že nám pomáhají. A myslím si, že naším cílem je vybudovat úřad fungující tak, aby prostě tady byl, že i kdybychom my za ty 4 roky odešli, že ten úřad se i bez toho tajemníka nezhroutí a pojede dál, kde všichni budou vědět, co mají dělat. Myslíte si, že se ten úřad teďko nehroutí, když pan tajemník odešel? Nebo byl ten úřad vlastně taky jako fungující? Já myslím, že byl vlastně taky jako fungující. Tak, to je taková jenom bonmot. Pro nás to bylo překvapení nemile. Já jenom navážu teda za mě třeba za kontrolní výbor, ta pozice toho pana tajemníka byla velmi důležitá, protože to byl vlastně takový nezávislý člen toho města, který pravidelně docházel na kontrolní výbor, byl tam s námi a zodpovídal nám ty jednotlivé otázky a ten kontrolní výbor fungoval nějakým způsobem nezávisle a připravoval ty zprávy. Já teďka jsem nějakým způsobem v komunikaci s paní místostarostkou a budu určitě rád za to, když mi někoho nominujete z vedení města, kdo k nám dojde na ten kontrolní výbor,
a bude nám napomocen v tom kontrolování těch usnesení a těch úkolů. Jo, my dovedu si to dost dobře představit, že si tam takhle sedneme, jeden zastupitel, čtyři nezastupitelé, a budeme se ptát na něco, co vlastně mě se budou ptát, nebo já si tam někoho budu zvát. Byl bych moc rád, a to říkám teďka tady zcela upřímně, když by to byl jeden konkrétní člověk, než teda do budoucna teda bude nebo nebude ten pan tajemník, který nám bude v tomto nápomocen. Fakt bych nechtěl, aby se to tam teda střídalo, jakože jedno tam bude Petr, jedno pak byl jedno Mirek. Jo, že i v rámci toho kontrolního výboru by to bylo za nás teda fajn, jo. Já myslím, že jsem to napsala do toho mailu jasně, že počítáme s účastí někoho z rady jako hosta. Já jsem napsal, že by bylo fajn, aby to byl konkrétně jeden člověk, ať se to tam nestřídá. Určitě tam bude jeden člověk, teď tam budu já. Neříkám, že to bude nastálo. Přijdu tam s tou kontinuitou, kterou mám. Já jsem jako nový vlastně zastupitel, jsem nově ve vedení města, ale nicméně takový je teď prostě taková situace a tohle vám já můžu nabídnout a můžu vám nabídnout, že vám další informace se budu. Já jsem do toho e-mailu psal, že ve své podstatě vám s tím rád pomůžu, že nabízal jsem svoji službu mimo jednání kontrolního výboru, že přijdu, že můžeme ty podklady vytvořit spolu, můžeme se domluvit na tom vlastně jakoby kvalitním kontrolním výborům, na kterém jsme vždycky tady tak lpěli, že to musí být ten nezávislý orgán, proto jsem to nabízel, že přijdu, že vám s tím rád pomůžu, zpětná vazba nebyla, tak já teda doufám, že ten kontrolní výbor bude teda fungovat dobře a bude nám nápomocen teda vy. Jo, zpětná vazba je, že děkuji teda, nicméně si myslím, že podklady, které máte, dostanete no, ještě aktuální. Bylo by fajn, prosil jsem do dneška. Ano, my máme radu každý týden a každý týden, myslím si, že vám to budu posílat souhrně, teďkonc máte. Já jsem prosil souhrně do dneška. Dobře, to už nebudu víc komentovat. Děkuji. A ještě jsem chtěla jenom zareagovat na to, co říkal pan Penížek a na to uspořádání a obsazení těch pozic. A jak jste sám říkal, ta jako kontinuita je potřeba, ale na druhou stranu my jsme tady měli, tady městský úřad radnice měla ty pozice definované před 16-20 lety a myslím si, že je nejvyšší čas se na ty jako pozice podívat znova a nadefinovat je dle prostě aktuálních potřeb města. A možná z toho vyplyne potřeba několika různých lidí, i třeba teoreticky na snížené úvazky. Nemáme tady pokrytou kvalitní tu pečovatelskou službu. A ty změny podle mě jsou opravdu potřeba. My to bereme teď jako výzvu a jako možnost tím vlastně relativně snadno pracovat a relativně snadno se vytvořit nový pracovní pozice s rolema definovanýma podle těch aktuálních potřeb města. Tak jenom takhle to ještě. Můžu se ještě zeptat, pane Rajchle, ano. Vy jste v minulém vedení byl členem rady města. Ano. 4 roky nebo 8 let? 4 roky. Myslím si, že v současném složení kontrolního výboru máte asi nejlepší dispozice k tomu vědět o všech krocích, co se tady událo a neudálo. Ano. To znamená být nejlíp informován, takže trošku nerozumím tomu, že tady zmiňujete, že vám pan tajemník jako ze své personální osoby vysoce chybí z hlediska toho přednášení. Do budoucna, tak to bylo myšlené. Do budoucna. No, já v radě už nejsem. V radě už nejste, ale ty... Do budoucna, já se nebavím o tom, co bylo. Kontrolní výbor se většinou bude zabývat i těmi věcmi, které se udály, že jo? To je v pořádku, těch, to zcela bezpečně... Že musíte mít nejlepší přehled. To zcela bezpečně obhájím a vysvětlím členům. Ale to, co se bude dít nebo děje od teď a bude dít po dobu dalších 4 let, to je to, na co já jsem se ptal. Dobře, no. Já jenom, že jsem to úplně... To jsme domluvili, jo? Nějakého zástupce, že nevím. V pořádku, byl bych rád, aby to pověděl. Já bych rád jako doplnil, jo, z toho pozice, jak probíhala ta kvalitní kontrola, nebo nezávislá, jo. Ano. Jestliže strana, která má vlastně většinu zastupitelstvu a obsadí kontrolní výbor, tak to není nezávislý. Jo, to je jako kdyby za tebou přišel interní auditor a řekl ti, hele, udělej si audit sám sebe, to asi řekneš, no tak jako asi všechny činnosti dobře, jo. Jako ze svým podstaty to je nesmysl. Já se jenom říkám, že jsem dělal jako 10 let jako interní audit, nějakou kontrolu. Rozumím, audit. Já myslím, takže že... Takže jako jenom abychom nemáli veřejnost, že...
Nezávislá kontrola, že jde kontrole sám sebe. Teď to bude. Já myslím, že všichni členové bývalého kontrolního výboru, a to včetně pana Šepla, který byl hodně pečlivý, a jakýkoliv jeho dotaz byl zodpovězen, a jakákoliv jeho připomínka byla zapsána do zápisu a vše bylo probráno na zastupitelstvu města. A věřím tomu, že kdyby pan Šebel měl nějaký pádný důvod k něčemu, tak jistě by se to probralo mnohem konkrétně. Nicméně agendu a ten zodpovědný je předseda kontrolního výboru. Já s tím počítám. Takže já jenom, že ty ostatní členové, ty rozhodně nemají takové slovo jako ten šéf. Já s tím tak počítám. Děkuji za pozornost. Co? Já to mám poznamenat. Zamyslím. Já bych tady k tomu bodu ještě teda otevřel, co to znamená v změnách nákladů na provoz města. Znamená to tato změna, že se stalo, nebo je ten návrh, že se stane uvolněný místo starostou, samozřejmě přinese zvýšení náklady na rozpočet města. Ta odměna je tam daná zákonem a je vyšší, než je u těch neuvolněných. Je to pochopitelné, když někdo prostě pracuje pro město 7 dní v týdnu, má tu odměnu vyšší, než když je když to vykonává při zaměstnání. A konkrétně to máme řádově spočtené, včetně těch nákladů, které přinesou odměny členů komisí a výborů. Tam teda mimochodem dojde ještě k nějaké úpravě na příštím zastupitelstvu. A to navýšení teda oproti k letošnímu roku bylo plánováno těch 2 600 000, teďkonc po navýšení 2 700 000, po té změně na toho uvolněného zastupitele by v příštím roce náklady měly stoupnout přibližně na 3 400 000. Jsou tam započítaní teda všichni odměny komisím a výborům, včetně předsedy. Já teda, jestli tady můžu ještě k tomu dodat. My jsme žádali o nějakou tabulku, která by měla zastupitelům říct, jak se zvýšejí náklady za toho stavu, jaký je nyní. Já jsem jako člen finančního výboru to obdržel. Dneska jsem zjistil od kolegů, kteří nejsou ve finančním výboru, že tu tabulku nikdy nedostali. Já jsem v kolegu, jestli to chtěl jenom my. Vy si přečtěte zápisy zastupitelstva. Já myslím, že tady na tom zastupitelstvu posledním jednoznačně zaznělo, že zastupitelé žádají tabulku, která k tohle číslí. A má význam teď zasílat tu starou nebo vlastně až tu? To mělo význam tu tabulku zaslat zastupitelům tady před zastupitelstvem. Jo? Já jako nejsem autor té tabulky, takže... Tak já nevím, jak jste si určili, kompetenci, jestli tu tabulku jste měl dělat vy teda, ne? Nebo jestli paní starostka, první místo starostka, druhé místo starosta, někdo jiný, to já nevím. Ale ta tabulka nám teda nebyla poslána, potom jenom členům finančního výboru. Já když se teda do té tabulky podívám, tak vy tadyhle teda máte tu tabulku spočítanou tak, že máte teda ty náklady precizně vyčíslené na ty nový výdaje, což bylo teda 2 780 000. A pak tady teda, a s tím, že teda ta původně rozpočtovaná částka bylo 2 600 000, takže že je nárůst o 7%. Nicméně teda dneska jsme se tady dozvěděli, a o to mi šlo, že teda tam bylo 300 000 zlatý minimálně. Takže najednou se ukazuje, že by ten náklad byl v letošním roce teda 2 300 000 a najednou to není zvýšený bylo 7%, ale bylo 21% a je to 500 000 navíc, už jenom takhle v té konstelaci. A teď se teda dozvídáme, že při tom uvolněném místě je to budou 3 400 000, takže je to nárůst o 1 100 000 za rok. 3 400 minus 2 300 mi vychází 1 100 000. Tak je to míň. Nechápu, jak by mohla být vata, kdy navyšujeme o 100 000 a odměny byly 350 000. Jo, tam to jako je trošičku jinak. Ale je to přibližně asi 900 000.
Ten nárůst, tam 100% je, to nebudeme jako říkat, že není. Ale takže tam nárůst přibližně milion. Je tam, dobře, za aprilové to přibližně milion. Je to včetně odvodů, myslím si, že nejsem si jistá, jestli jste dostali, respektive já jsem tu tabulku viděla a aktualizovali jsme ji ještě teďkonc, nebyly v tom započtené odvody všem členům zastupitelstva i těm neuvolněným, to je asi 9%. Takže ještě, tak to bychom bohužel nedostali. Jo, jinak jako, pokud popisuju rozdíl mezi letošními náklady a tím, co navrhujeme pro příští rok, tak ten rozdíl je 900 tisíc přibližně. 900 ale kdyby teda letošní náklady byly standardní, jako v každých předchozích letech, kdy nedošla vyplácení teda toho odstupního, tak by ten rozdíl byl ještě větší. Vy to berete vůči tím 2 milionům 600 tisíc. Což není pravda. Dobře, tak což to bude, ne, já to beru vůči 2 milionům 400 tisíc, což je poníženo o ten cca 300-350 tisíc odstupné. Takže je to těch cca necelý milion. Je to tak. No. A ještě je potřeba zmínit, že v minulém funkčním období téměř nebyly čerpány ty odměny pro členy komisí a výboru. Jo, že se to v podstatě, když se to zavedlo, tak se asi jednou nebo dvakrát ty odměny vyplatily. A jednak se vypláceli, teda ne systémově, aby každý člen dostal to, co mu náleží, muselo, pokud předseda nebo nepožádal, tak ty odměny nebyly vyplaceny, to je jedna věc. Druhá věc je, že chceme trošičku změnit ten systém odměňování, aby to nebylo za účast na jednání, protože principiálně chceme, aby komise a výbory pracovaly kontinuálně, a i když někdo se nebude moc jednání zúčastnit, ale v podstatě tu práci pro ostatní odvede, tak aby na tu odměnu nárok měl. A za třetí, počet komisí je vyšší, než býval. Jsou nově zřízené komise pro sociální péči a pro podnikatelské prostředí. Takže ten počet lidí zapojený do práce pro město je vyšší. Jo? Že těch důvodů pro navýšení je víc, nejenom to, že Tereza bude uvolněnou místostarostkou. Takže ty komise jsou spočítané s tím novým počtem komisí, včetně ty dotační. Včetně odvodů, včetně dotační. A proč to je teda v té vaší verzi, nebo to je v té verzi, co jsme dostali od vás? To je ve verzi, která říká, že to navýšení bude cca na 3 miliony 400 tisíc. Takže jestli znovu můžeme poprosit teda o zaslání tabulky, jestli by bylo možné třeba zaslat do týdne, něco takového. Já bych ještě chtěla vysvětlit, proč se na tomhle dnešním zastupitelstvu jsme nedali úpravu těch odměn, tak jak jsem na to zmiňovala, že tam je chyba. Chci to zítra, má na úřadě být přezkum hospodaření, tak o tom správném znění usnesení, abychom se vyhnuli nějakým bytečným prostě pochybením, se chci poradit s těmi krajskými kontrolory a na prosincovém zastupitelstvu, až budeme schvalovat provozní rozpočet, už ty odměny budou nastavené tak, jak budou finální a ta částka, která bude se uvádět do provozního rozpočtu, už bude v pořádku. A předtím dostanete ten propočet, o kterém teďka mluvila Tereza. Předtím teda. Tak, něco dalšího, co se chcete zeptat? Tak přistoupíme k hlasování, přečtu usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s tím, že starosta a první místostarosta budou pro výkon funkce dlouhodobě uvolněny. Uvolnění, druhý místo starosta bude neuvolněn. První místo starosta bude uvolněn k datu 1.12.2022. Kdo je pro přijetí tohoto to usnesení? Není součástí toho usnesení. Jo, pardon, to jsme tam doplňujeme za připomenutí, já tady mám dopsáno. Tato připomínka vznikla na jednání finančního výboru. Byla to správná připomínka, že jsme vlastně tam v tom navrhovaném usnesení neuvedli, od jakého data bude první místostarosta uvolněn a dohodli jsme se i z důvodu, aby nedošlo k dopadu na současný rozpočet, ale vlastně se to promítlo až do rozpočtu roku 2023, že ta funkce bude uvolněna až
od data 1.12.2022. Omlouvám se, že jsem to nezmínila v textu, protože jsem si to tady dopsala a zapomněla jsem vám to připomenout. Takže to usnesení bude znít teda jak? Doplňuje se tam nakonec věta, první místo starosta bude uvolněn k datu 1.12.2022. Omlouvám se za tu chybu. Jenom teď nevím, jestli jsem to pochytil všechno. Jenom si upřesním to, že starosta bude dlouhodobě pro výkon funkce uvolněn, bylo odsouhlaseno v prvním zadu, jo? Čili teď se to tady neobjeví a objeví ne, se tam ne, jenom... Ne, ne, ne. Původně schválené usnesení se nedá vlastně měnit, musí se jakoby revokovat, protože vlastně ho nacházíme... Jo, revokace, jasně. Revokace. A tak můžeme doplnit teda na začátek toho usnesení, že zastupitelstvo města revokuje usnesení číslo, které je nahoře uvedeno v tom přípravném materiálu, usnesení číslo 1B/1/2022 a souhlasí s tím a budeme pokračovat dál. To, co už tam bylo uvedeno. Teda poprosím na jmenová komise pana místostarostu. Já jsem to tady už předno přeškrt. Já v tom OK. Díky za brainstorming. Usnesení číslo 1B/1/2022 a zastupitelstvo města souhlasí s tím, že starosta a první místostarosta budou pro výkon funkce dlouhodobě uvolněny. První místostarosta bude neuvolněn, druhý místostarosta bude neuvolněn a první místostarosta bude uvolněn datu 1.12.2022. Pardon. Kdo je pro? Kdo je proti? 7. Držel se Joše? Držel se pan Rekl. No, bylo to 1B/1/2022. Je to tam nad tím, v tom, tom textu. Je to v tom textu zrazy, jak je tam kurzívo napsané v tom materiálu. A zbývá nám poslední bod, tím je bod různé. Jestli máte nějaké... Pošlu. Bych se chtěl zeptat, jestli můžu teda ke komisím. Mám tím trošku pokyt. My jsme poslali naše návrhy všechno a co vidím teďko na webu zveřejněný teda, tak tam je, řeknu, polovička nebo větší polovička, zbytek zůstává. To znamená, si chci zeptat, jestli u komise budou to, co jsme doplňovali naše myšlema, nebo nebudou, anebo nevím prostě. Jo, já vám to vysvětlím ráda, je to v procesu, tak jako plno věcí tady. My nad těmi komisemi ještě průběžně debatujeme, některé jsme doplňovali o další lidi. Momentálně máme ustanovené komise, a to je čitelný v těch zápisech z Rady města, máme momentálně ustanovenou komisi životního prostředí, sociální, zdravotní, podnikatelskou, mediální, zkuste mě doplnit, to už jsem říkala, sportovní. A chybí nám ještě obsadit, respektive jmenovat komisi stavební a investiční. Počítáme s vašimi návrhy. Prosím, ty, které jste nám dali, s těmi zástupci můžete počítat. My tam teď jenom řešíme, kdo z námi navržených lidí bude předsedovat. Tak to je komise stavební. Měla by být teď jakoby ustanovená v nejbližších dnech. My máme rada zasedá každý týden, takže se to každý týden posouvá dál. Minulý týden jsme se ještě shodli po pracovní kůzce s lidmi, kteří se zabývají
právě pro poskytování příspěvků organizacím na podporu činnosti a na podporu akcí pro veřejnost, jsme se shodli, že dotační komisi, kterou jsme původně nepředpokládali ustanovit, že ji nakonec ustanovíme, nechceme překopávat vlastně všechno najednou, takže dotační komise bude také ustanovena. Dneska jsem vám posílala žádost o navržení vašich zástupců. A poslední komise je komise výběrová. A tam naopak po debatách spějeme k tomu, že výběrovou komisi, že výběrová komise bude fungovat spíše jako zásobník lidí, kteří budou dle konkrétních zakázek jmenováni ad hoc, s tím, že tam budete mít své zástupce. Jde nám o to, abychom zakázky, které nejsou vyloženě stavební, aby ty zakázky nehodnotili lidi, kteří nemají úplně k těm věcem jako je blízko k tomu tématu, ale nicméně převážná většina bude těch stavebních zakázek předpokládám. Je to takhle srozumitelný? Moc ne, nemluvím srozumitelně, tak to se omlouvám. Říkáte, že převážná část bude stavební. Přesně tak, ale máte tam zakázky, nebyli... třeba teď se už jako rýsuje zakázka pro příští rok, která bude muset proběhnout vlastně hnedka za začátku příštího roku, a to je na dodavatele asi péče o veřejnou zeleň. Tam bych si dokázala představit, že by mohli být spíš lidé, kteří mají blíž k péči o zeleň, než ke stavbám. Takže možná vás ještě požádáme třeba o doplnění osob, které si myslíte, že by mohly mít k tomu tématu blíž. Ano, potom může být někdo z Komise pro životní prostředí, tak jim můžeme oslovit předsedu, aby se zeptal členů, jestli někdo z nich. Jo, prostě chceme to směřovat tematicky. Když budeme vybírat něco, co se bude týkat sociální péče, takhle se, aby to bylo tím, kteří rozumí v této oblasti. Jo. Takže není to, že bychom výběrovou komisi nechtěli. Výběrová komise bude prostě případ od případu se bude. Ta stavební část, v podstatě to, tak, jak asi jste spíš jako navrhovali ty členy, tak ta bude víceméně asi stabilní, no? To prostě nějaký ta skupina, akorát, že bude se prostě to určovat k těm zakázkám. Nicméně tenhle ten princip fungoval i v minulosti. V momentě, kdy se vybíral dodavatel výsadby stromů, tak tam byly ad hoc zvolení lidi, kteří měli k tomuto tématu blíž a byli schopni ty nabídky posoudit lépe. A jestli ještě máte dotaz, vlastně, jak to bude v praxi fungovat, tak vzhledem k tomu, že předpokládám, že ty jednání Rady města bude probíhat v pravidelných intervalech pravděpodobně jednou za dva týdny, teď to máme častěji, tak ta výběrová komise prostě vždycky bude jmenovaná ad hoc. Jestli tady můžu ještě... Určitě. ...ta veřejnosti proměňána. Já bych se na tomto místě chtěl poděkovat a pochválit vás, že jste pochopili, že ne všechno se musí okamžitě měnit a bourat. A že fungující dotační systém, tak jak je, tak může vydržet aspoň teda do příští rok, a že určitě organizace to ocení, že se na poslední chvíli nebude něco měnit. Tak jsem rád, že jste to vzali tímhle způsobem. Ono se popravdě bude měnit, pardon, jestli vás dovolím. Tak, tak to jsme zpátky. Tak to vůbec už mi to. Dobrý, tak se to změní, tak se necháme změnit. Bude se drobně vylepšovat a navazovat na to, co už bylo. Až to bude geniální. Přesně. Bez vád. No potom. Já už vlastně něco jiného. To už jsem opustil, že to bude. Já jsem se chtěl vrátit, jak jsme se bavili o komisích, tak byly zvoleny na začátku tři výbory taky. Vím, že finanční funguje, kontrolní funguje, tak se chci zeptat, jak to bude s výborem pro to územní plánování. Protože už jsem se někde dočetl, že už se nějaké věci, prostě, které se týkají, si myslím, toho územního plánování hýbaly. A přitom ten výbor jako byl zvolený, ale... To jo.
Můžu se rád odpovědět. Já jsem chtěla, jsem si vědomá ty připomínky, ráda bych, aby v prosinci jsme se sešli, abychom prostě si nastavili nějaký plán práce. Potřebovala jsem na začátku pozbírat nějaké informace. Týkala se ta zmínka vlastně územního plánu, protože v podstatě nejprve jsem kontaktovala paní architektu Šimzerovou, aby zjistila vlastně, jak pokračují její práce na územním plánu. A ona mi řekla, já jsem od loňského května nedostala žádný pokyn, co mám dělat. Což mě překvapilo, začala jsem teda pátrat v dokladech k územnímu plánu a opravdu jsem zjistila, že od společného jednání, které proběhlo loni v březnu, pan architekt Boček, co by pořizovatel, vypořádal nějaký způsob připomínky, ale ty připomínky nezaslal paní architektce ke zpracování. Na začátku letošního roku dokonce i krajský úřad vydal stanovisko, že vlastně není důvod nepokračovat v těch pracích, přesto územní plán stále stojí. Příkazní smlouva, která byla uzavřena s panem architektem Bočkem, velmi dobře si pamatuju tehdy tu diskuzi na zastupitelstvu, jakým způsobem se bude pořizovat nový územní plán a prioritou bylo, aby jsme ho měli pořízení rychle. A to se promítlo i do té příkazní smlouvy s panem architektem Bočkem, kde je termín plnění nastavený na 31.12.2021. Máme listopad 2022 a nemáme ještě ani dokumentaci pro veřejné projednání hotovou. Takže z mého pohledu pan architekt Boček nesplnil své zadání a proto rada města vypověděla tuto smlouvu s tím, že pořizování územního plánu bude předáno na ORPčko do Černošic a ti to dodělají. Nebude nás to stát žádné vyšší náklady, než by to stálo s panem architektem Bočkem, protože obce s rozšířenou působností pořizují územní plány zadarmo pro obce ve svém správním území a budeme tam pokračovat. Paní architektka dostane zadání a má pokračovat a to jdeme dál. To je jediný krok, který jsme v tuto chvíli udělali. Nicméně na to, jakým způsobem bude se pokračovat, to nemá vliv. Pokud budeme se chtít seznámit s těmi věcmi, nebo budeme ještě potřebovat třeba něco v tom územním plánu dořešit, tak ten prostor stále je. To je jenom jako informace, proč došlo k tomu vypovězení toho pana architekta Bočka, protože jsem ztratila důvěru v jeho práci. Protože nesplnil to, co měl ve smlouvě a z mého pohledu kliknal a neplnil to, co měl. Jestli tam, jestli dostal nějaké jiné pokyny, já nevím. To se prostě z těch dokumentů, které jsou v té složce založené, poznat nedá. Ale není to nic, co by ovlivnilo to, co bude v práci vykonávat ten výbor, protože výbor bude mít spoustu dalších úkolů, budeme se muset zabývat výběrem lokality pro školku nebo nějakými těmi konsekvencemi. Budeme řešit v tom místě sběrný dvor a budou to zadání, které právě budou muset jít směrem k pořizovateli i ke zpracovatelce územního plánu. Budeme ty lokality potřebovat najít. Objevil se tady zájem o vybudování supermarketu, takže i na tuhle myšlenku se budeme bavit. Už prostě se za námi pan, který zastupuje Tesco, zastavil. Takže ty úkoly tady jsou, nechceme, my jako tušíme, že jste se tím zabývali i před námi, takže to je věc, se kterou budeme chtít pokračovat. Zároveň je potřeba z těch strategických dokumentů se vlastně podívat na projekty, které jsou v akčním plánu sepsané, možná změníme prioritu jejich jako nastavení, jak to chceme dělat. Budeme to posuzovat ve vztahu k možným dotačním titulům, jestli nám pomůžou s financováním. Takže to jsou všechny věci, které bych chtěla v tom výboru řešit. A určitě si to v prosinci řekneme, ale není to nic, co bychom v podstatě teďka nemohli udělat. Ale nechtěla jsem svolávat výbor v okamžiku, kdy sama pro sebe nemám v tom úplně to ujasněno. Neměli jsme, jsme tady měsíc, potřebovali jsme se s těma věcma setkat. Poznat a nemělo smysl, abych svolávala, já nevím, po třech týdnech jednání a pak jsme se tam jenom řekla, hele, já vlastně tohle nevím, tam to nevím. Tak je to ten důvod, jo? A doufám, že jsem teda toho řekla, že se to vlastně já si teda můžu
trošičku navázat. Mně to právě nebylo jasný z toho zápisu z poslední rady města, že teda starostka doporučuje rady města vypovědět příkazní smlouvu, rada města doporučuje usnesení, takže myslím si, že by bylo možná lepší tam v tom zápisu teda napsat, že ta smlouva byla vypovězena. Trošku se to schovává tady, že teda ten proces už nastal, protože jsem si pokládal, že třeba o tom ještě bude nějaká diskuze. Nevěděl jsem, jakým je to stavu, jestli je pan, jako, jestli už je to vypovězení, není to vypovězení, jestli už je to nějakým způsobem daný. Tady teda z toho, co jste nám řekla, tak vyplnulo teda to, že už se to takhle stalo. To samý, že jsem se chtěl ptát na výběr odboru zemního plánování Černošice, jestli mají dostatečnou kapacitu. Nic jsme se k tomu nedozvěděli. Je to v tom zápisu, je všechno tohle to schovaný a nemohl se to dozvědět. V tom zápisu to není schovaný, tam je to napsáno přesně tak, jak to proběhlo podle té postupnosti. Rada města doporučila vypovědět a následně teprve vlastně starostka vypověděla tu smlouvu. Jo, to nebylo to, není to obráceně, je to napsáno tak, jak... Já neříkám, že to je obráceně, já jenom říkám, že z toho zápisu není jasný, jestli k tomu došlo. Teď jsme se teda dozvěděli, že ta smlouva byla vypovězená, že to všechno už je běžné. Z toho zápisu, ale to nemohlo být jasný, když to nebylo vypovězeno v době jednání rady. Je tam napsáno opravdu přesně to, co proběhlo. No. To se dozvěděl, že už to proběhlo. Jasně, to návazní kroky. To bude dalším zápise. Ano, ale není tady napsáno, že teda rada ukládá starostce města vypovědět smlouvu s panem Bočkem a zahájit. Takže se rada města usnesla o vypovězení smlouvy. Já to tady nevidím, vypovězení smlouvy. Starostka doporučuje radě města vypovědět příkazní smlouvu Bočka. Zastupujícím. Takže rada města redukovala usnesení a pověřila starostku jednání s odborem zemního plánování Černošice. Ale nepíše se tady, že teda rada města dává výpověď ze smlouvy. Proběhlo to pátek před 4 dny, ani na začátku. Dobrý, já jsem si nevěděl, jestli to budete chtít zvládět na ten program, aby se to potřebovalo vyřešit. No, tak to už asi nebo vyřešit. Teď máte ještě aktuálnější vlastně informace, další rada neproběhla. Ještě jsem se chtěl... Já vám změnu tématu tak, abych mě, jestli ještě je to k tomu, co se řeší. Já jsem chtěla spíš asi informovat vás všechny, že přestože sociálně zdravotní komise ještě nefunguje, ještě jsme se nesešli, ale navazujeme nějakou spolupráci z předešlých měsíců s městským úřadem Černošice, se sociálním odborem, kteří nám nabídli pomoc ve vztahu poradenství k lidem, kteří třeba v tuto chvíli řeší problémy s úhradem záloh na bydlení a na zvyšující se energie. Takže na 12. prosince na 4. hodinu máme domluvení, že vlastně sem přijdou pracovníci ze sociálního odboru z Černošic, což je naše spádová obec, a bude možnost se doptat na řešení těch situací, které ty lidi mají. Buď to může být tady, oni budou mít nějakou krátkou prezentaci, bude se moct doptat veřejnost na místě, nebo bude možné si domluvit individuální zkusky, protože to nejsou úplně asi věci, které by každý z nás chtěl řešit veřejně. My teďka v tuhle chvíli pozvánka bude do novin, pokud můžu počítat z vaší součinností, že ji pošlu, když vás napadne kamkoliv ji rozeslat dál, případně ji čítat osobně, budu moc ráda za podporu v tomto šíření, aby jsme se snažili v podstatě těm lidem, kteří jsou případně v nouzi a nemusí se k té pomoci dostat, protože to pro ně je nová věc, většina těch lidí možná ani tu agendu úřadu práce a podobně neznají. Takže takovýhle info vůči vám, kdy jsme domluvený vlastně s úřadem Černošice, že se diskusy můžou zopakovat, ještě zvažujeme, jestli třeba přímo nepřijdeme za seniorama do klubu seniorů, že by v podstatě tam třeba nějaká drobná proběhla. Začneme teďka tohle první a uvidíme. Myslím si, že i jenom ten kontakt a to zviditelný může některým občanům pomoct. Takže já se k tomu, když tak vám to pošlem i jako zastupitelům, kdyby se to třeba i na místa typu v fotbalu, kdyby se to pověsilo třeba vyvěsit, protože tam třeba chodí rodiče dětí, na takový místa, na který vlastně může přijít kdokoliv, tak budu moc rád. Dobrý večer. Já mám jenom takovou velkou otázku k těm odměňování členů komisí, které nebudou zasedat pravidelně, jako je třeba ta dotační. Předpokládám, že
budete stejně jako tomu tak bylo odměňovat jednou za rok, nebo jestli máte jiný plán. A stejně tak ta výběrová komise ad hoc asi taky nebudou pravidelně placeny každý měsíc ty členové, když tam budou zasedat občas. Já bych tomu řekla to, že přesně na toto se bude zítra ptát Petra té kontroly, která k nám přijde z krajského úřadu, bude řešit systém nastavení těch odměn. Zároveň jsem ptala u předsedu komisí připomínky k jednacímu řádu, kde ten proces odměňování bude taky nějakým určitým způsobem popsán. A za mě osobně by byla ráda, kdyby ty odměny nebyly vypláceny jednou za rok, ale častěji. Ale zároveň si uvědomuji, že tam jsou nějaká omezení vyplývající z administrativy okolo, takže ten systém dostatečně musíme nastavit. Jestli máte k jednacím řádům nějaké připomínky, brzeně ráda. Tak já si ještě můžu, abych si tom jakoby trošku udělal jasno. Zápise číslo 21 ze zasedání rady, bylo 26.10. jste nám zaslali rozdělení kompetencí starostky a dvou místo starostů, nebo místo starostky a místo starosty. Teď jsme se teda dozvěděli, že tajemník nebude, ten měl taky nějaké povinnosti, že si to nějak přerozdělíte. Kdyby vás to požádat, jestli byste mohli do příštího zastupitelstva nám to vylepšit, ten seznam, aby jsme věděli, kdo je za co zodpovědný. Bude říkat, já nevím, to my jsme to, bylo by dobré, aby jsme věděli, na koho se obracet, když něco nebude fungovat, anebo když něco bude fungovat dobře, jako pan Pinížek vás chválil, tak tam se vám mohli pochválit. A jelikož nejsem v politice tak dlouho, tak bych vás ještě požádal, jestli by bylo možné o bližší specifikaci nějakých těch, jakoby, těch věcí, které tam jsou dané, třeba druhé místo starosta má podnikatelské prostředí, co si pojďme vám jakoby představit, pracovní náplň podnikatelské prostředí. Jestli byste mi mohl objasnit, nebo víc to rozepsat, protože jako za mě, když tam napíšete, že máte pracovní náplň podnikatelské prostředí, to zní docela hezky, ale vůbec nevím, co to je. Tam je podnikatelské. Já teda nevím, jestli to vědí vaši kolegové tady, jestli to má jasno. Já jenom doplním ještě tu komisi, co bude dělat pro podnikatelské prostředí. To můžeme k tomu, ale jako, jestli by bylo možno, protože jsou to docela dost všeobecní body. A jako asi všichni víme, že když máte pracovní smlouvu, tak tam máte jasně daný pracovní náplně, který musíte plnit. A když je neplníte, tak ty lidi vyhazujete, jako jste ho dělat třeba pana Bočka. Takže bych byl velice rád, kdyby do příště jste nám malinko vyspecifikovali pracovní náplně těch nejdůležitějších lidí tady na úřadě, to jste vy tři tady před námi, aby jsme v tom měli trochu víc jasno. Aby jsme se mohli obrátit přímo třeba na vás, ale na paní starostu. Ty paní starostka to má hodně, jsem koukal, to tam má těch bodů a bude mít ještě, že jí to nezávidím teda, ta by dělala od rána do večera 8 dní týdnu. Ale ona to zvládne, protože vy jste řekli, že ty místo jdou a říkám 8, kdy potřebujete. Ale vy to zvládnete, protože jste chytrá pracovitá, ale bylo by dobře mít v tom pořádek. Aby jsme věděli, kdo za co jak odpovídá a čemu se věnuje. To bereme na vědomí, je to rozdělené vlastně jako kompetencí a s tím webem, kde by to mělo být napsáno, tak... Jestli můžu teda, pane Suchore, co to je ta podnikatelské prostředí, jestli mi vysvětlíte, v čem spočívá ta vaše jakoby, práce v tom podnikatelském prostředí. Mě by to fakt zajímalo. Určitě, tak tady byl ještě Pavel Bartoš, který naznačoval něco k vašemu dotazu, tak jestli můžete to ještě nějaký doplňující. Nic, beru s tím. Prvním se na podnikatelské prostředí jmenovalo občanská libovinnost, což se znamená třeba typicky to jednání s Teskem a podobné věci, jednání případně s Koupem a tak dále. A pak je to o tom ohledně komise, tak je to o tom, že aspoň podle mojí znalosti se tady v Lčicích ne úplně, že by se dělali typově zjišťování toho, jaké jsou potřeby podnikatelských objektů ve městě. Jestli to tak bylo, já o tom aspoň nevím nějak otevřeně. Víš, tohle je primární práce komise, zjišťovat, ptát se, jak vám město pomáhá. Jedna z těch věcí, která je konkrétní a nejvyšší, kterou je dle mého názoru potřeba udělat, tak typově nejsou řešeny zábory veřejného prostranství. To neznamená, že se na ně má platit jakýkoliv horentní suma, ale minimálně by na to měly existovat nějaký konkrétní pravidla. Reálně víme, že někdo platí, někdo neplatí. Tak tohle je první věc matatelná, kterou je potřeba sjednotit. Tam nejsou pravidla na
No, se volalo, jako reálně jsou tady lidi nebo firmy. Ale jsou zastaralí, budeme pracovat jako modernizace. Určitě se míří pro modernizaci, ale ty pravidla byly. A ty lidi bych rozděl, ne že jako na dvě skupiny, ty, co je dodrželi a ty, co si prostě vysypali hromadu a nechali tam půl roku. A ty se honili, že jo. A myslím si, že ty sumy nebyly horentní, ale přiměřené. Ale já jsem proto to nějak revitalizoval. Okay, tak já se vás můžu poprosit o lepší specifikaci a to přerozdělení těch funkcí, protože pan tajemník tady nebude dlouhodobě, protože tady paní plní místo starostka je dlouhodobě uvolněná, takže dlouhodobě tady nebude. Tomu tak já rozumím, aspoň z toho. Není tam napsáno ani středně době, ani krátkodobě, tam dlouhodobě. Jestli vezmete asistenta, tak asistentové si nesvěříte vedení města, to by neudělal asi nikdo. Asistent vždycky slouží jenom k asistenčním věcem, jako dojdi na poštu nebo tohle vyplň. No to tak je, když říkáte, musíte zaškolit, aby sama jste řekla, že jste v tom nová, že všichni jste v tom noví, bude v tom trošičku ze začátku hokej, takže my v tom budeme to venovat. Jo, že se musíte odpíky, jo, takže se určitě něco odpíky, tak vždycky děláte chyby. Myslím si to. Ve věcech, které neznáte, tak jako netroufnu bych si říct, že to bude dělat všechno dobře. No tak proto já říkám, že asi asistentovi nesvěříte, takže beru to, že dlouhodobě to budete vykonávali, či, tak jestli byste mohli tohle nám to ujasnit. Děkuji. Já bych se teda, pardon, ještě ohradila proti tomu, že se budeme všem učit, to budeme rozhodně, ale my ten úřad chceme hlavně trošičku posunout. To vás nerozuměl, ale tady to zaznělo, že jste v tom nový, proto, aby jsme byli tolerantnější, že se to budete učit postupně od spoda, jestli jsem to dobře rozuměl. Takže my v tomhle tolerantní, ale když si něco učíte od spoda, čemu tolik nerozumíte, tak to sebou přináší někdy i jakoby menší kotrmelce, tak jenom aby jsme pak měli v tom jasno, kdo za jaké kotrmelce odpovědný. Jasně, jo? A některé věci se učit ani nechceme. Prosím? Že některé věci se ani učit nechceme. Ale... Co štíčka nedožíš? No to děláte špůjde. Botrůzné. Jsem nový v politice, tak mi to je to. Já taky, ale... No ne, no tak asi to víš, jak je to. Tak mi to odpustila. To učil, co do toho ještě no ne, já se do toho nechci, ale jako když tady radní města mi řekne, že některý věci se nechce učit, tak ať mi vysvětlí jaký, protože já jsem jenom zastupitel. Ne, já ty konkrétnosti asi nebudu vytávat, už jsme tady probídali na začátku a možná už i na prvním zastupitelství. No, jako, jsou tady věci, které asi úplně nejsou bez kterým stavu. Já myslím, že jste že byste neměl někdy pokud. Měl by si mít nějakou kulturu chování. No, já můžu ještě k tomu jednu věc, ale ta nebude konfliktní. Tohle město absolvuje dvakrát do roka audit krajského úřadu, tak si je projděte zpátky. To je odpověď na to, že jakože tam žádný zásadní nebo destrukční tendence nejsou, jo? Ale nebudeme házet, nehodí se to sem, nebudeme se hádat. Tak, pan Dobeš. Několikrát tady zaznělo kontrolní výbor. Že je to vhodný, teda by to uvedeno do provozu. Jako zatím ještě nefunguje. Když bylo ustavující zasedání, tak jsem požádal pana tajemníka, pana předsedu kontrolního výboru o jednací řád. Nic jako jsem obdržel, takže tady vlastně jenom na vysvětlenou, já jsem jako členem kontrolního výboru. Takže kontrolní výbor by měl být zprovozněn a určitě by měl fungovat. Tady pan poslanec, co říkal, jestli funguje, nebo funguje, já jsem nerozuměl ty zády. A co se týče jednacího řádu, jestli tak se tady připravujete, tak by bylo dobře, kdyby měl taky měli jistu. Jednací řád kontrolního výboru tuším nikdy nebyl vydán. To jsme teda nikdy nedomluvili, že finanční výbor svůj jednací řád má. Kdy
když existoval výbor rozvoje v předchozím funkčním vedení v volebním období, tak ho měl taky, ale kontrolní výbor jednací řád neměl. Nicméně jednací řády by bylo fajn, kdyby byly jakýmsi způsobem sjednoceny, aby se nelišily, každý výbor neměl jiný. Takže se pokusíme to nějak dát dohromady, výbory si odpřipomínkují a vydali by se... Jednací řád se dělal ten výbor. Jasně, ale ten základ by byl dobře, aby byl jako pokud možnost... Podobný, nebo tak já teda zareaguju, o jednacím řádu jsem nevěděl, myslím si, že jste se tady po posledním zastupitelstvu bavil s panem tajemníkem a mě tu informaci nepředal a já kontrolní výbor chystám na příští týden, čekal jsem na podklady, které už zaznělo, v komunikaci jsme, dneska byl ten deadline, kdy jsem měl dostat finální tabulky, ještě věřím, že zítra ráno přijdou teda aktualizované, jak to bylo řečeno. Chybí vám tam dvě rady, ideální stát, posledních 14 dnů, ideální stát. Skvělý. Nicméně si myslím, že takhle tak jako... My si můžu, tak já zareaguju. Tak jakmile je teda obdržím, tak zítra pošlu pozvánku, budete mít podklady týden dopředu k jednání kontrolního výboru. Dával telefonní číslo, vám jsem dal e-mailovou adresu. Dával jste mi telefonní číslo, dával jste e-mailovou adresu. Já jsem scháněl ostatní e-mailové adresy a telefonní čísla. Vše budete mít v e-mailu, uvidíte zítra. Děkuji. Jinak k tomu kontrolnímu výboru, jestli teda můžu mít připomínku, jinak je potřeba dokompletovat zápisy letošního roku na webu města, tam chybí jeden nebo dva. Já myslím, že nechybí ani jeden, protože kontrolní výbor dnes se nemusí scházet před každým zastupitelstvem. Připomínka je taková, že kontrolní výbor by měl fungovat ne hodinu před zasedáním městského zastupitelstva, ale každý měsíc. Kontrolní výbor funguje vždy s dostatečným předstihem před jednáním zastupitelstva města, tak aby ten zápis dostali všichni členové zastupitelstva města minimálně týden nebo 10 dní dopředu. Takhle tomu bylo v minulosti. Jestli ten kontrolní výbor bude fungovat častěji, domluvíme se na jednání kontrolního výboru. Je nás tam 5 a každý jistě bude mít k tomu 100 výhrady a připomínky. Jo. A na webu města jsou 100% všechny jednání kontrolního výboru, protože před některým zastupitelstvem kontrolní výbor nebyl z nízké agendy. To 100% jsou, poprosím třeba jenom o kontrolu, ale myslím si, že tam jsou úplně všechny. Já jsem to ještě na poslední. Ano, a byly dvě jednání kontrolního výboru. Jsou tam tři zápisy. Březen, červen a září. Ano, a proběhly všechny, tak jak měly být. Jednací řád není. Já myslím, že kontrolní výbor jednací řád nemá. Byly tam nějaké zápisy, když jsme se tam schvalovali v rámci kontrolního výboru účast nebo neúčast zastupitelů, což tady proběhlo zastupitelstvem. Dohodli jsme se na tom, že kontrolní výbor teda bude nepřístupen, jenom vyloženě na vyžádání. Byl tam tlak tehda z pozice pana starosty, z pozice zastupitelů. Dohodli jsme se takto, že vždycky to bude na vyžádání kontrolního výboru, když si někoho pozveme z vedení města k vysvětlení. Bylo to zápise dohledáte určitě. Nicméně já bych možná k tomu teda jenom podotkla, ne snad jako, kdybych chtěla vyvíjet nějaký nátlak, ale protože vlastně členem kontrolního výboru ani starosta, místo starosta, kdyby byl tajemník, tak ani tajemník nemá být. Nicméně, myslím si, že by mělo být v zájmu výboru, aby byl přístupný zastupitelům, aby mohli prostě si vyslechnout to jednání a tento trend bych byla ráda, abychom drželi u všech orgánů, jak rady, tak zastupitelstva. Nemyslím si, že jsou ta jednání vyřešili nějaké tajné informace a nesvědčí to otevřenosti vůči vzájemně nás tady a vůči veřejnosti, abychom prostě si ty dveře zavírali. Jo, to je jenom jako moje poznámka k tomu. Jsem ráda, že se konečně podařilo udělat kontrolní výbor s rukou opozice a prostě myslím si, že to je takhle správně, ale pojďme sobě být otevřený. Jo, já mám to v programu jednání jednací řád. Tímto končím dnešní jednání. Děkuji vám za účast ještě. Já jsem chtěl zeptat, zápis rady 22 je v programu jednání pod bodem 5 distanční přítomnost členů rady města na jednání. Schváleno.
A to znamená? To znamená, že se lze potkat přes video. Ostatně tak to doporučuje, nebo doporučuje, jak to možně i podle ministerstva vnitra je to možné. Je to v zápise, aby to formálně bylo vidět v zápise. Nicméně ono už to tak možný bylo, teď je to v zápise napsáno tak, aby bylo jasné, že to je to lze. Je to tak, že to jakoby celá rada může být online, nebo? Všichni zastupitelé mohli být distančně, ale museli být určené místo, to znamená třeba tady ta zasedačka, kde musí být umožněno někomu z veřejnosti být přítomen a aby tady byla kamera snímání a vlastně mohl být připojen těm ostatním, kteří jsou mimo. Tak je myšleno ten výklad ministerstva vnitra. A tak se to praktikovalo a byla ta jednání zastupitelstva byla prostě právoplatná, tak se to správně dá říct. Jo, ale my jsme řešili v rámci rady, samozřejmě může být ta extrémní situace, že bude zase zákaz se scházet nebo něco se stane, aby ta možnost byla sejít se i takhle distančně. A priori jsme to mysleli tak, že někdo onemocní, jako třeba minulé Tereza na tom zastupitelstvu nemohla být, tak něco podobného se může přihodit, může být služební cesta, ale ten člověk bude někde na hotelu, může se připojit a vlastně můžeme jednat. Jo? A ten vlastně názor je pro nás důležitý, takže abychom prostě tu radu mohli udělat a nejenom říct, jako nemůžeme jít tady, stačíme si ve čtyřech. Takže nebude to tak, že budete doma. Ale jako nastat to může, jak říkám, prostě bude covidová situace, tak budeme všichni nakažení třeba. Ale ten cíl nebyl jako, že všichni, spíš jako pro toho jednotlivce. Tak. Tak opravdu končím dnešní jednání. Děkuji vám za diskuzi a hezký večer.